Koukejte, kucí a holky. Hanko. Přátelé, krásný míst. Tady je balvan, který se kdysi skutálel z těch vysokých stěn alpskýho velikánu. No a potom pomalu se tady zabydlil a tady na něm vyrostly krásný dva stromy. Není to nádhera? To všechno se dá vidět, jak tam proplejtá se ten kořen tím kamenem, jako by to byl veliký dračí dráb, ne? Tady taky ne. To je nádhera. Když se člověk u toho zastaví potůřené, když se pořádně se projít, tak... Tak, Johanko, až sem přijedeš, tak ti ho ukážu. Dračí strom tady pod horama. To je dračí kámen, takový je dračí dráb. Pamatuješ se na ten kanálských ostrovů? Jsem ho pro tebe zasadil, ale tohle to je ale nějaký jiný, jo. Ahoj.